Typy výletníků. Plazivec. Už tam budu. Jo. Navigátor. Hele, tam je zkratka. Půjdem tam? Je to delší, ale za to horší cesta. Já to znám, já vím, kam dojdem, jdeme, pojď. Myslel jsem, že tady to znám. Průser. Totálně nasranej! Ty pičo, nějaké vyjebané výlety, můžu mrdat také cesty, vole. Komu jsem se, vole, upsal, že takové pičově nemusím tady podstoupit. Fakt to mrdám, vole. Pičo, ani svoje oblíbené boty jsem si dneska nezal, jsem fakt nasranej. Jsem nasranej na všechno, vole. Les, jsem nasranej. Vidím, vole, klacky, vidím trávu, jsem nasranej, vidím šutry, vole, vidím toto, vidím cokoliv, jsem prostě kurva nasranej. Mě už to nebaví. Nebaví mě to. Ne. Jsem nasranej. Nuda. Pičo, skurvená nuda. Že já nezůstal vůbec doma, vole, mohl jsem hrát celý den u počítače, ne, oni mě vytáhnou na výlety, vole, úplně nuda. Nuda! Malé otravné děcko. Franto, kde jsi? Postřílím vás všechny, všichni chcípnete do jednoho, haha! Pauzičkář. Pauza! Pauza! Další pauza, další pauza. Pauza. Kus pauza. Další pauza. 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 Já už nejdu nikam. Běžte beze mě. Beze mě běžte. Conor McGregor, baby. You fucking weasel. You won't do shit. Faker. Hej kamo, já jsem zapomněl mobil, musíme dolů. Však máš v ruce. Musíme dolů. Hej kamo, já jsem si nevzal toho leťák, musíme domů. A tobě se chce srát? No, ještě ne, ale co kdyby nahoru, musíme domů, fakt, fakt. Au, kamo, já nemůžu už nahoru. Já mám zlomenou nohu. Však jsi šel celou dobu normálně. A teď jsem si zlomil. Aha. Fakt jdeme domů? Ne. Ale jo, já už nejdu nikam, vole. Dívej se, jak mám zlomenou, vidíš to? Aaaa! Nemůžu už našlapnout. Já jdu domů. Čau. Ty jsi se mnou? Ne. Roky! No přece Balboa, vole. Šampónek! Ty vole, jsem si zašpinil svoje nové Nike. Jsem spocený. Ty vole, to neznám. Co to je? Budu rozcuchaný. A kde mám svůj gel vůbec? Ty vole, já musím domů, hoši. Pro gel. Au. Driver. Na co budu chodit pěšky, když mám auto? Ty vole, teď to nedává smysl, jedu auto. Instastory maniak. Zdravím vás všichni, všechny, teda všechny moje fans, zdravím. My tady s mojím kamašem, čau, pozdrav. Fakt super. Pozdrav, pozdrav. Zas buď kokot. Hej, nechovej se tady tak před lidma. Pozdrav. Ne. Nepozdravit. Nevadí, nepozdravím, my tady jdeme nahoru, rozhodli jsme se. Tyhle, to je bicáček. Ukážu? Dobrý bicáček. Viděl jsi můj bicáček? Dobrý bicáček. My jdeme tady nahoru. Někam nahoru, prostě na nějakou horu. Nevím, jestli se to jmenuje Pradět nebo Říp. To jsou ty dvě jediné, co znám. A... Franto, můžeme... vypni to, prosím tě. Nestrapni mě tady. Ale Peťo, já jsem myslel, že jsme kamoši. Ne, nejsme. A já jsem si myslel, že už jsi zvykl na ten můj lifestyle, vole, no, tak já jdu domů, čau. Ty vole, co mám dělat? Já jsem tu zůstal sám?
Ty jsi neodešel, ty jsi fejkoval! On fejkoval! Slina by vyletěla. Je to v klidu. Dobré, tak já se s váma teda rozloučím. Vidíte ho, on jde. To je útok! On pomáhá! Pomoc! Zdrej! Já se musím s váma loučit! Mějte se hezky! A zase někdy příště, čau! Jo vole, a hlavně sleduj můj Instač! Napiš prostě na Instagram Franta Mráz, dohromady vole, a prostě mě sleduj! Dělej! Hned! You fucking weasel! You won't do shit!